Ahoj. Hele, Čau, čau Milano, zdravím čus, tě. čus. Já to teda nějakým způsobem uvedu. My se známe, ale už sakra dlouho. To bude... No, to jo, no. No, jako má to blíž k 10 letům než k 5, určitě. Určitě. To jako jo. A známe se vlastně už od začátku v Hostivaři kvůli Celebrity Boxing, kvůli tvýmu gymu. Jo, kvůli boxu. My jsme k tobě chodili tak nějak cca šolíchat 2-3 roky, pak jsme měli nějaký 2 roky pauzu, protože mě potkalo prokletí v rámci HPP. Aha. To znáš. Aha. A to je to nejhorší prokletí, co tě může potkat v životě. A teďka v poslední době vlastně už to je takový další 2 roky, kdy nějakým způsobem fungujeme hodně na úzko a kdy já jsem u tebe v gymu viděl prakticky skoro furt. Jo, a když jsme k tobě dokonce docpali nějaký nový ketlíky, nějaký nový klapy a podobné věci. A takže myslím, že navzájem nás budou lidi znát. A možná kdybys představil trošku sebe a Celebrity Boxing, nějaký lehký promo pro ty, co nevědí. No, tak sebe jmenuji se Luboš Došek. Začal jsem boxovat někdy, když mi bylo 20. Zhruba předtím jsem vesloval dlouho a byl jsem v Americe, kde jsem zkoušel box a prostě ten box se mi zažral pod kůži, je to moje srdcovka, tak jsem se vrátil z Ameriky a věděl jsem, že chci udělat svoji tělocvičnu, ale ještě znáš to, prostě skloubit tělocvičnu a práci není vůbec jednoduchý. Ale mě se naštěstí, k bohu se mi to povedlo a mám teďka svůj tělocvičnu. Tady v Hostivaři už jsem asi 10 let, specializuju se na box, ale jelikož jsem předtím vesloval, tak se snažím prostě mít v té tělocvičně něco nejvíc prostě posilovacích věcí, no. Co nejlepší vybavení, prostě co nejširší, aby si každý našel to svoje, to, co potřebuje prostě, no. Přesně tak. Já možná jenom dodám, že ty vlastně nemáš boxernu jako takovou. Ty tam máš vlastně, máš tam i pneumatiky, máš tam kromě rance, pytlů, prostě i ranej zčinek, teďka čerstvě dřepovací klec a podobně, veslovací trenažer a spol, máš tam vlastně 2 ringy. A takže to vybavení je tam vlastně hodně, hodně doširoka a lidi si tam... Přesně. Jo, jako oproti tý standardní boxerně, kdy si představím prostě jednu velkou místnost, 2 pytle v rohu, všude tatami a víc nic, možná nějaký kettle prostě, tak ty to tam máš jako mnohem víc do toho, do té šířky. A tohle jsi si okoukal v té Americe jako koncert, nebo to je z tebe? Hele, to je země, asi země z toho veslování, protože i hodně lidí mi říkalo, hele, v tvojí tělocvičně prostě všechno, hodně lidí chodí někam na tréninky, prostě někam na kruháče nebo na silový tréninky, ale prostě tady u mě, nebo někdo chodí někam vyloženě třeba jen na box, ale já jsem chtěl prostě, aby to všechno bylo na jednom místě, aby ty lidi nebyly roztahaný a aby nemuseli chodit prostě po všech různých tělocvičnách, ale měli to všechno tady v jednom prostě, no. Tak, hele, mě to i dává smysl, protože třeba i UFCčko, ne, anebo Rusáci, oni vždycky udělají takový ty obrovský prostě obchodní centra. Jo, mají jo. 20 různých těch jako věcí, že jo, tady se dělá BJJ, tady box, jasný. Se to kombinuje, tam se prostě žere, tam se dělá ta sportka spol. Jasný. A ty jako, tatami tam nemáš, ty jsi jako čistě strikerský gym. Ale je pravda, že tam máš to posilování a spol a dá se tam i najíst teda. taky, jo. Tak a dole vlastně, jak mají podnik, tak se dají odložit děcka a naproti čepujou pivo. Takže to máš přesně. A ještě celkem nově, tady je úplně dole v přízemí je střelnice. Takže úplně to je tady prostě. Tak, takže až se objeví zombíci, tak všichni do Hostivaře. Přesně tak. A hele, kde jsi v té Americe byl? Hele, prosím tě, byl jsem v Tampě na Floridě celou dobu a bylo to skvělý. Takže horko, sluníčko, hodně práce teda, hodně trénování, ale super to bylo, super.
Já vím, že ty jsi tam, když jsem odposlal, že jsi tam asi nebyl sám, že jsi tam byl s dalším, minimálně jedním Jo, klukem nebo jo. dalšíma. Byl jsem tam s kámošem, s Adamem Hubingerem a ten tam zůstal. Já jsem přijel po 5 letech, tak jsem se vrátil a bylo to fakt úžasný. Skvělá jízda. Jak to tam vypadalo, ty jejich tréninky? Hele, ty tréninky to jsou hodně podobný všude, ale ten přístup k těm tréninkům je úplně jiný. Oni to tam prostě berou hrozně vážně prostě a i když bylo to na té Floridě, takže ta tělocvična nebyla třeba tak dobře vybavená, jako jsou tělocvičně tady v Evropě, ale ty kluci tam hrozně, hrozně dřeli prostě jako o život. Fakt, jako kdyby jim šlo o život. Tady prostě u nás jako nemáme, no, že by nám šlo o život. No, Jakože jsme hodně pohodlní, no, co se toho sportu týče, jako populace. jo, přesně tak, přesně Jo, tak. to jako nevyjel jsem sportovat ven zatím, doufám, že se vyrazím, zaťukám teda, ale jako co jsem poslouchal, jako všechny chytrý chlapy kolem, který vyrazili přede mnou, naprosto všichni říkají, že ať vyrazí doleva nebo doprava, vždycky tam je jako vidět, že ty kluci, co to dělají, to doopravdy chtějí dělat. A No, že no. když jim prostě řekneš, jako tisíc džabů, tisíc kroků, krosů, tak oni prostě jdou k tomu pytli a fakt odjedou tisíc, tisíc. Tady když to Jo. klukovi řekneš a nedíváš se, tak on odjede 700, 650, jo, a jde jako domů, no. Přesně tak to je, přesně tak, přesně tak. No. A tam teda byl trénink a i nějaký zápasy, nebo jenom trénink, nebo jak to vypadalo? Tam, hele, tam byl jenom trénink. Zápasy jsem samozřejmě chtěl, ale k tomu nedošlo. Jenom trénink. A 5 let teda v kuse nějaký brigádky na Jo, imigranta a potom teda přesně, trénink. přesně tak, přesně tak, přesně takhle to bylo. A to si nasosal teda ranec zkušeností, předpokládám. Hele, to bylo super, naučil jsem se hlavně anglicky, trénoval jsem ve všech možných tělocvičnách se všema možnýma trenérama, klukama a zkušenosti úplně prostě excelentní. Tady prostě, když někdo přijde ze zahraničí, z jakýkoliv cesty, má ty zkušenosti, tak je to prostě bomba. Tak je to skvělý. Ona je to poznat, no, potom, že si to ten člověk necucá z YouTube, ale prostě jako má tam ten cit pro to. A ono je to, Přesně. hele, asi levný, jo, ale já myslím, že bychom to neměli úplně si odpustit nějaký velký jména teda, se kterýma máš třeba fotku nebo sparring nebo tak. Hele, sparoval jsem s Keithem Thurmanem, který teďka boxoval s Mannym Pacquiaem. A musím říct teda, že to byla nejbolestivější a nejhorší zkušenost v mojí boxerské kariéře. To bylo prostě neskutečné, co tam předváděli. Trénoval jsem vlastně s jeho trenérem, který se jmenoval Dan Birmingham a bylo to úžasný. Bylo to úžasný. OK. A hele, on, asi ten trénink, teda je to box, jo, ono tam nebudu vymýšlet úplně jiný údery nebo něco podobného, Jasný. jako tady a tady, ale je tam hodně vidět i ten jiný styl, jo, od standardního amerického krytu, od toho Přesně evropského a tak. tak. Přesně tak, tam je přesně vidět ten americký styl, že kdy mají prostě přední ruku dole a tady v Evropě je přesně vidět ten ruský styl, prostě ruce nahoře a přesně přímý údery a tam v Americe tak tolik na tu techniku nedbají, tam prostě jedou bomby, no. když ti dá někdo bombu, tak nebo onak, tam je to jedno, prostě ti dá bombu. Tady se tak jako dbá jako na tu techniku víc, no. Takže Což jsme jako... víc utancovaný než Američani, jo? Nebo? No jo, přesně tak, přesně tak, přesně tak. Tady je to prostě hodně o té technice, no. Tam je to hodně o fyzice, o síle. A ona asi, jako každá země, každý národ to má prostě jinak, že jo. Rusové, Ukrajinci hodně jsou technický, prostě taky pinkálkové a míci prostě jedou bomby. Tam, já myslím, že tyhle věci se i liší hodně jako umění od umění, sport od sportu, co se těch bojovek týče. Protože třeba u Jo. MMAčka se to říká přesně naopak, že Rusáci jako jedou bomby a nikdo nechce nastupovat s Rusákem, a naopak Američani, že se jako
echt technický, jo, že jak jasně. Jiu-jitsu a tohle. Já, ale jako v tom boxu ono to i dává smysl, protože když si vezme jako zase, já mám vždycky v hlavě Majka, že jo, když se bavíme o těch velkých buldozerech prostě, a to je asi jako nejlepší případ pro mě, tak oni to tam v té kultuře mají asi víc, že jo. No, asi jo. Tam vlastně hodně těch boxerských šampionů jako v minulosti vzešlo prostě z nějakých horších poměrů, z chudších poměrů a přistupovali k tomu prostě fakt jako k životní příležitosti k tomu boxu, no. A ty gimy, kde jsi v obraze, lišilo se to tam nějak jako osazenstvem, že tady bylo víc černých, tady víc třeba Irů nebo něco podobného? Hele, my jsme vlastně začali trénovat s Adamem a byli jsme v tělocvičně, tam bylo třeba 20 lidí a my jediný jsme tam byli prostě Evropani, jinak tam prostě bylo 20 černochů a míků, ale hrozně jako přátelský kluci, v pohodě všechno bylo. Byli hodní. Jo, nebylo to takový mračení na začátek, aby si vás zařadili nebo něco podobného. Ne, naštěstí ne. Byl to fakt příjemný, dokonce to bylo úplně skvělý. Náš trenér třeba na Vánoce nás všechny z tělocvičny pozval k sobě domů. Tam bylo třeba 25 kluků, prostě přišel na oběd k němu domů za rodinou. To bylo prostě hrozně hezký přístup, který prostě já se snažím nějak jako napodobovat. No. Takový prostě hodně lidský přístup, no. Já myslím, že ti to jako jde, protože prakticky lidi ti tam nechodí trénovat sami, ale postupně ti tam dají zbytek rodiny, od ženských až po dětská. Jo, to je pravda. Jo, takže to ti tam asi funguje tohle budování. To byl, prosím tě, jaký rok, o kterým se bavíme teďka, protože to mi zní jako, že všichni kamarádský, ještě jako na oběd k trenérovi a podobně, že to jsou takový ty starý zlatý léta. No jasně, to je pravda. Hele, prosím tě, to už bylo dávno, to bylo někdy 2002, 2003, 2004, něco takového, ale bylo to fakt super, bylo to prostě pro mě něco úplně jako jinýho, novýho, skvělá zkušenost prostě, no. A to jsi jako po veslování řekl, že se prostě urveš a pojedeš boxovat do Ameriky, jo, nebo ty no, tady hledali a zdělal jako... se za čáru. Asi tak, no, já jako i když jsem vesloval, tak jsem furt jako měl někde v hlavě prostě ten box, měl jsem box prostě už od malička hrozně rád a potom jsem musel kvůli zdravotním problémům, jsem musel skončit s tím veslováním, tak jsem říkal, musím skončit s veslováním, ale ne se sportem, tak zkusím jako to, co vždycky jsem jako chtěl a měl jsem to rád, zkusím pořádně se naučit boxovat a... A ono to vyšlo. Ono to vyšlo. A proč zrovna Amerika, Florida? Proč já nevím, třeba Kanada, někam mezi stromy za medvědama, nebo na druhou stranu? Florida, Amerika, protože prostě v té době kolem toho roku 2005 tam na Floridě byl prostě nejlepší box a to byl ten důvod, proč jsme tam jeli prostě za boxem, tak jsme chtěli prostě to nejlepší. Já si pamatuju, že než jsme odlítali, tak Adam prostě společně jsme psali třeba mail, jsme psali Donu Kingovi, tenkrát velký promotér to byl, my jsme psali e-mail prostě, že přiletíme, ať se nás přijde podívat, tak samozřejmě nikdy neodepsal, ale prostě... Ne, ale tak jako to je správný, viď? Když už, tak už. Přesně tak. A to jste na něj sehnali mail jako normálně na netu, nebo? Hele, nevím, tenkrát, že jsme sehnali na něj mail, někde prostě jsme sehnali, no. Jo, já jako kdybych dneska chtěl, ekvivalent bude asi Dana White, nebo něco, no, jako maila na něj, toho asi úplně nenajdu. Ale je pravda, že jako na přelomu milénia ten internet byl taky trošku jiný. Jo. To je fakt, žádný sociální sítě nic, viď? To děcka dneska vůbec neznají. Přesně. Takový ty osmibitový weby a takový ty... Jo, no. No dobře, takže vy jste se vlastně jako urvali, nějak to vysvětlili asi doma, že jo? Ty museli být nadšený strašně. Hele, já si pamatuju, každou zimu, nebo každý léto, nevím, každý rok jsem volal domů, jakože příští rok přijedu,
A pak asi jako po 3 letech jsem si říkal, tak přestanu jako rodiče trápit. A říkal jsem, hele, budu tady, zůstanu tady, prostě líbí se mi tady a pak někdy přijdu domů, no. Jo, takže to bylo takový to, no, tyhle, to nevím, co je lepší, jako zůstanu tady, až se mi bude chtít přijedu. Jako možná to Přesně. slibování, a jako vaši to ale nesli dobře, ne? Myslím, že... Hele, nesli to dobře. Já si teďka nedovedu představit, protože jsem vlastně táta, že mám 2 děti a nedovedu si představit, že by moje dítě mi řeklo, hele, já na 5 let prostě frčím pryč, čau. To prostě teďka jako si fakt nedovedu představit. A naštěstí jako naši to úplně prostě v pohodě. Úplně v pohodě. To je fajn. A kamarád tam teda zůstal, ten je tam doteď teda? Hele, je tam doteď, no. Tak jako jednou za rok přiletí sem, nebo jednou za 2 roky přiletí sem a já ho pozvu třeba na trénink, aby udělal trénink u mě v tělocvičně a tak, no. To je hodně fajn. A on tam jako furt boxuje, furt pryč, dělá kariéru. Hele, je stejně starý jako já, že jo, takže 40-tník a už neboxuje, ale jako trénuje tam lidi a taky zatím jako chodí do práce, trénuje lidi, chce svoji tělocvičnu, ale to není tak, bohužel, tak jednoduchý, no. Tak ono je pravda, že tam je asi ten trh trošku jiný než tady, no. No, to jo, to taky, no. Tam to bude jiný, no. A tak ty ses potom teda vrátil po těch 5 letech. To tě k tomu Jo. vedlo prostě, že jsi řekl tak a už stačí a jedu, nebo tam byl ještě nějaký důvod? Hele, to vyplynulo, ta situace prostě vyplynula tak, že jsem se musel vrátit, no. Takže jsem se vrátil, prostě, no. Jasně, jasně. A potom si teda, já jsem četl nějaký rozhovor pro nějaký časák, co jsi dělal, nebo to. Ty jsi tam chvilku Aha. zkoušel být jako typický účastník systému, nějaký to HPP a podobně. Asi stejně nešťastně jako já. Zjistil, že HPP není pro naší krevní skupinu. Přesně, A přesně. první gym si měl, myslím, že na Andělu. První, jo, na Andělu, na Plzeňský, to nebylo ani tělocvična, to byl prostě pokoj, tam jsem měl pověšený 2 pytle, benchovou lavici a myslím, že jsem tam měl boxerskou hrušku a to bylo všechno, ale prostě protože jsem jako věděl, že to chci dělat a samozřejmě jsem musel mít práce, že jo. A trénoval jsem prostě, já nevím, 2, 3 lidi za mnou chodili a naštěstí pak to trvalo strašně dlouho, nějak se to prostě nabalovalo, až jsem si jednoho dne prostě v práci řekl, jako, že bych do toho mohl jít už jako naplno, tak jsem do toho šel naplno, no ale pak stejně jsem poznal, že jsem se unáhlil a neměl jsem ani jako na nájem tady, tak jsem ještě chodil dělat vyhazovače po večerech, pak ráno trénovat, takže jako taky nic moc, no, ale naštěstí zase musím říct, že prostě až po nějakých letech se to ustálilo, že jsem mohl chodit dělat toho vyzvovače míň, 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 až jsem úplně přestal a začal jsem jenom trénovat prostě, no. Hele, já myslím, že každý dělal na dveřích v tomhle biznisu. Jo, hele, Jako asi jo, asi není každý. to jiný. Já jsem se snažil Přesně. být hodný kluk, slíbil jsem to mámě, vole, a stejně jsem dělal aspoň gorilu, když někdo vymáhal dluhy, vole. Jo. Hele, Jako... asi každý, kdo dělá nějaký bojový sport někdy, tak dělal prostě na veřích vyhazovače, no. Tak, přesně tak. A ono je pravda, že jako je to na prd, když seš ještě pořád jednou nohou v tom HPP vlastně, ale chceš jít do toho sportu. Jasně, Jo, a přesně, teď jako přesně. nemůžeš udělat ten krok, protože vlastně ještě nemáš dost lidí, takže by ti to nepokrylo náklady, ale zároveň nemůžeš Přesně. víc lidí nabírat, protože tam máš tu HPP a ta ti bere čas, no. Přesně, přesně. Hele, já jsem se rozhodl, hodně lidí si ze mě dělalo srandu, že jo, protože já to beru tak, že tady v tom biznise prostě nemůžeš mít spočítaný prostě jako lidi, kolik ti zaplatí, kolik je nájem a tak, protože někdo nemocný, někdo pak přivede kamaráda, někdo jede na dovolenou, prostě. Takže jako si nemůžeš počítat, ale já jsem se jako rozhodl, prostě, že ten krok jako udělám, a když to nepůjde, tak budu dělat toho vyhazovače nebo prostě se vrátím pak do práce nebo já nevím prostě, no. Ale naštěstí to vyšlo, no. Jo, tak HBB tady bylo, je a bude, viď. Takže Přesně, přesně, už někdy je přesně. potřeba prostě jenom skočit a držet
si pěstí, zavřít oči a Přesně. držet hubu. Přesně, přesně, přesně. Tak no. Přesně. No tak je dobře, že ti to vyšlo, viď? Teďka si zase zaťukáme, přežil i koronu, takže nejspíš si nabalil dost lidí, dost kvalitních lidí. Jo, takže jo. To mělo fungovat. A pojďme se dostat blíž teda k té Americe, Evropě, respektive ono je jako samozřejmě velký rozdíl mezi Amerikou a Evropou, co se týče nejenom toho přístupu těch lidí, no, ale co se týče těch tréninkových metod i toho samotného stylu, toho jasný. Boxu. A ty jsi vlastně mohl nasosat za tu dobu jak vlastně atmosféru, tréninkové metody, boxerský styl tam, tak i tady. Přesně tak. Jsou jako největší rozdíly, úplně ty nejvíc brutální do očí bíjící. Hele, jako rozdíly prostě, je to box, ale ten největší rozdíl, jak jsem to říkal, v tom přístupu prostě. Jo, je to prostě pořád box. V Americe mají prostě přední ruku dole, tady v Evropě přední ruku nahoře, ale je to box a musíš makat, ať máš tu ruku v kapse nebo za zády, prostě, tak se musí makat prostě, no. A tam jako, jelikož hodně kluků to pořád bere jako velkou šanci, jak se dostat z nějakých poměrů nahoru, tak k tomu i tak přistupují, že jo. Tady prostě v Evropě ty poměry jsou jako na hodně dobrý úrovni, takže jako ty kluci to tolik nepotřebují, ten box, k tomu, aby mohli prostě se dostat někam vejš nahoru, ale v té Americe je to pro hodně kluků, je to jediná možnost prostě, kterou kde budou mít. Z toho... Třeba z toho, i ten Mike, že jo? No jo, jo, přesně, přesně. Z toho já jsem byl překvapený, že jo, že prostě pohoda Evropánek, prostě jsi tam přijel a ne, no, tam bylo prostě všechno jinak, no. Takže spíš ale... takový ten jako kulturní facka, než že by to bylo úplně jako rozdíl v tom samotném sportu. Spíš to kolem něj, než ten sport samotný. No, jo, to kolem něj, no, to kolem něj, ale že mi bylo tenkrát 22 prostě, tak mi to všechno připadlo jako srandovní prostě a dobrodružství prostě, no. No a myslím, že se dá jako tím boxem živit nebo uživit, dostat se nahoru stejně jako tam? Hele, myslím si, že tady v Evropě tolik ne, že tam v té Americe je to lepší, že tam jako je víc, třeba ta cesta prošlapaná prostě a ty lidi kolem toho boxu jako vědí, jak to mají dělat a tak. Tady prostě je spousty, strašný spousty šikovných kluků a já si myslím, že třeba kdyby jako jeli do Ameriky nebo měli nějakýho, kdyby jeli do Ameriky, takže by ta kariéra byla lepší prostě, no. Ale to asi v jakýmkoliv sportu prostě, když do zahraničí, tak je to lepší, no. Dobře, tam se oprostíš úplně od všeho, že jo? Tam vlastně nemá žádný osobní život, nic. Prostě no. Vyděláváš prachy a utrácíš za sport a to je vlastně celý. Přesně, přesně tak, přesně tak. To je tak. Takový jeden velký kemp. Přesně tak, přesně tak, přesně tak. OK, OK. No, takže vlastně, když kluk chce něco dokázat v boxu v Americe, on si prostě vybere gym, jo, v tom gymu prostě dře jak hovado, vedle toho prostě všechno obětuje tomu gymu. No jasně, a třeba si toho někdo všimne. A třeba si toho někdo všimne. Přesně tak, přesně tak. Ale já si myslím jako, že když jako makáš a dřeš, tak prostě si tě někdo všimne. To je skoro jasný, prostě myslím si to, no. Každá práce má nějakou odezvu, no, jinak prostě by neexistovaly základy vesmíru. Okay. Přesně, přesně. A u nás je to vlastně víceméně to samý, akorát prostě není taková medializace možná toho boxu u nás, nebo? No, to taky, u nás ten box není tolik populární, že jo, tam prostě jako ty Američani už dokázali prostě vytvořit tisíce mistrů světa prostě, když to tady v Evropě se to povedlo jako málo komu, že jo. Takže jako oni už prostě to znají, vědí, jak to mají dělat s tím člověkem, vědí, jak mají pracovat, vědí prostě, jak stavět zápasy a to.
tady to není, tady ta cesta není tolik prošlapaná prostě, no. Je tam ten velký skill, jasně, jasně. Přesně a co tak. Můžeme dělat teda, aby jsme to natáhli k nám do Evropy? Kromě toho jezdit všichni do Ameriky a pak se vracet. Asi jo, no, asi jo. To je prostě jako každýho jako nějaká osobní zkušenost a každý ti řekne něco jiného, že jo. Ale já si myslím prostě jako jet do zahraničí a tam zkusit nějakou, tam to prostě zkusit, no. Hlavně jako pokud jsi jako mladý kluk, nemáš rodinu, nemáš závazky, nemáš prostě co dělat tady, tak prostě jako odjet a tam prostě na 100% zkusit prostě americký sen. A když by nevyšel, tak zpátky a český sen. Přesně tak, přesně tak. Na chvíli na dveřích a potom ve vlastním výmu. Přesně tak. A úplně nejlepší je udělat americký sen tady v Čechách. Tak, prostě. A jaký to je import, taky trošku. Jo. OK. A hele, tam jsme vlastně úplně zakecali. Stihl jsi teda ještě předtím, než jsi začal trénovat lidi a dělat vlastní šampiony, nějaký dobrý zápas? A nebo jsi rovnou začal dělat šampiony? Ne, samozřejmě stihl jsem něco. Já jsem začínal boxovat tady vlastně u Marka Šimáka, což je docela známý jméno, známý trenér. Tam jsem stihl nějaký zápasy a pak jsem byl do Ameriky a pak jsem se vrátil a dělám šampiony. Jo. Jo, takže jsi stihl ještě před Amerikou? Jo, přesně tak. A pořád čekám na toho svého šampiona, že jo, protože jsem v té Americe byl a viděl jsem to a vím, jak se to dělá, takže na to čekám prostě. No. Takže chce toho namotivovaného darebáka. Přesně. Který má nic jiného než box, protože všechno ostatní stojí za prd. Přesně. OK. A jo, tak se najde, třeba kouká na video teďka akorát, to je znamení. Bošovi do hostivaře. Kontakt bude v popisku. Přesně tak. Okay. Dobře. A tím se vlastně pomalučku i polehoučku dostáváme k tomu druhému navazujícímu tématu. A sice, že tady máme i jiné možnosti, jak ty kluci vlastně se snaží udělat díru do světa. Teďka nám hodně po republice frčí ten oktagon, že jo? Jasný. A v MMAčku máme strašně moc velkých jmén, nejenom jako u nás, ale postupně vyvážíme do ACA jako na východ, jo, nebo do UFC přesně, na západ a podobně. Přesně. Takže to MMAčko u nás jako hodně roste v poslední přesně, době. Přesně tak. Já jsem se vlastně odsud taky dostal přes to MMAčko, když tak přesně, odnosu, přesně. No a díky tomu prostě, že to bojový sport, tak jako roste obliba všech bojových sportů okolo toho prostě, takže jako i boxu, no. Ale je to přesně i, jak jsi to zmínil na začátku, že i podle mě ty kluci z toho oktagonu to vidí, že prostě musí do toho zahraničí, aby prostě, nebo minimálně jezdit na kempy někam prostě na tréninky, aby to bylo lepší prostě, no. Přesně tak. Takhle, myslíš, že ten box přitahuje lidi spíš k MMAčku, nebo to MMAčku spíš lidi k boxu? No. Jako ona, ta propustnost je tam ze všech stran, že jo? Je. Hele, takhle jsem musím se přiznat, že jsem to takhle o tom jako nepřemýšlel. Asi si myslím, že možná ty lidi, co dělají to MMAčko, potřebují prostě ten postoj. Ten box je úplný základ prostě všeho, jakýhokoliv sportu, takže možná jako spíš jako, že to přivádí, to mimáčko přivádí lidi boxu spíš, no. Ale nevím. Nedokážu to říct. Jo, taky určitě je spoustu lidí, kteří si řeknou prostě, nechci jako v úvozovkách jenom prostě boxovat rukama, chci umět i něco prostě nějaký páky na zemi, tak třeba jdou potom do toho MMAčka, no. No jasně.
Já jsem ti někde koukal na rozhovor, sakra, teďka už si nespomenu, s kým to bylo, ale probírali tam, jaký ty konkrétní sporty, ty konkrétní umění jsou jako přenositelné do MMAčka, jaký spíš ne a tak. Aha. Padnul tam názor, že vlastně klasický box je do MMAčka lepší než Muay Thai, jako tajský. Protože i když vlastně Tajci mají lokty, kolena, nějaký ty kopy a spol, tak oni jsou jako strašně, strašně prkený. Jo, jako tady boxeři, že prostě stojí proti sobě, něco tam pošlou a zase stojí jasně, proti sobě. Jasně, jo. Což je prostě na strhy strašně jako nebezpečný, což je strašně nebezpečný na dlouhý kombinace a takovýhle věci. Takže i když mají třeba dobrý clinch a tak, tak ten box je tam jako s lepší přenositelností, není tam tolik těch špatných návyků. Jo, když měl ruce tady, furt je to lepší než takhle, že jo? No, jasně. A takový ty věci kolem. Takže jako jo, ten box má vlastně, ona je to taková alma mater úplně od základu, že jo? Vlastně no jasně, všechno jasně. V Evropě z toho vzešlo a zároveň se do ní jako všechno vrací, že jo? Protože no jasný, jo, když jo, chceš prostě někomu jako dát ránu, tak ty ruce jsou přesně jako mezi ksichtem a tělem, že jo? Je to taková správná, jasně. Správná úroveň a tak. Přesně tak. Takže asi jo. A kdybys to měl nějak jako vyjádřit, jak si myslíš, že je vlastně přenositelný to, co děláš v gymu do toho MMAčka? Kdyby si teďka měl říct jako klukům, co dělají MMAčko, proč by si k tobě měli dojít pinknout na pytel, na lapu? No jasně, no protože jako pro mě to je jasný, že vlastně ty kluci, kteří dělají jako jiný bojový sport, nemají tak dobrý prostě ty boxerské návyky. Takže prostě by měli jít do jakýkoliv boxerské tělocvičny a tam se prostě pořádně naučit boxovat. Jako stejně jako by měli přijít jako lidi z boxerské tělocvičen se naučit prostě dělat nějaký stahy a páky, no. Ale myslím si, že ten box je prostě základ všeho, prostě všech bojových sportů. Jo, naučíš se tam prostě rány přijímat i rozdávat. Ale to je strašně důležitý. Jo, to je hlavně to přijímání, protože já znám a měl jsem pár tréninků s klukem, který vyhrál vyloženě nějakého mistra republiky, nebudu teďka říkat žádný konkrétní umění, ale bylo to jedno z těch tvrdých. Jasný. A to byl borec, který měl skleněný břicho, jo. On prostě nedokázal stát a inkasovat. Aha, když byl prostě mistr, jo, tak ve chvíli měl prostě zapnout a teďka vydržet pár jako na břišáky, taková klasická otloukačka. Jasně. Tak si tam krčil, ty vole, jako hodně nadával na hlas. Jo. Jako ono to... Pokračuj. No jasný, ne, jako jenom základ, prostě, že jo, jako zablokovat ránu a nezavřít oči u toho, že jo, to dělají prostě všichni a ten box prostě jí to naučí, tady prostě základy prostě, no. Jo, tam asi u jiných sportů, nevím, jak to je, ale prostě ten box si tohle to naučí, no. Tak já myslím, že ohledně toho strikingu box má i jako asi nejlepší timing, který jako můžeš mít. Jako jo, přesně tak. Přesně tak. Jo, samozřejmě asi karatista ti řekne, že nejlepší je karate a tej box, že nejlepší je tajský box, ale prostě u toho boxu, když se koukáš třeba na nějaký zápasy, tak já v tom vidím prostě jako třeba 3 minuty nepřetržitou akci. Jo, když se třeba koukáš na nějaký jiný zápasy, tak tam kolem sebe dlouho stojí třeba ty kluci, měří se, koukají na sebe a tak, no, že ten boxe, myslím si, že ten boxe v tomhle tom prostě nejlepší, no. Je pravda, že u toho boxu si neodpočineš, tyhle, to je, protože třeba v MMAčku já jsem zvyklý na to, že když moc inkasuju nebo už neudechávám, jdeme na zem. Jasně, no, jasně. A tam prostě jsou situace, kdy si jenom čapneš, a teďka zkontroluješ si zámek dobrý, 5 hlubokých nádechů, 5 hlubokých výdechů akce. Jo, že jako je to... No, jasně. Na té zemi jsou to víc takový šachy, ale na tom jo, jako jo, postoji, jo. Zvlášť u toho boxu, tyhle, protože teďka, jak jsme měli 3 dny dozadu, 2 dny dozadu, ty tvrdší sparingy, já nevím, jak se jmenuje chlapec sakra. Jirka. Tak, hra, já jsem rozbitý doteď.
No A to jasný, jsme měli jasný. pět koleček ještě mezi třetím a čtvrtým, pátým kolečkem byla větší pauza. Jasně, A jasně. hele, jako moje slavné zápěstí, jo, v pohodě, to ono se musí prostě omačkat, ale já jsem od ní dostal, že jsem jako promách, Aha. jo, byl jsem skrčený a on mi tam dal z boku. A jak jsem byl skrčený, chtěl jsem se na něj otočit, teď jsem jí dostal, mě to tahá až po lopatku a podobně prostě. A to jsme pak jeli jako nějakých 30-40% víc ne, jo. A jasný, jasný. Je pravda, tyjo, že u toho strikingu zafuníš se jak totální prase, zapotíš se jak totální prase, jo, ale na MMAčku, a to jsme jeli na MMAčku klidně 60-70% síly ty sparingy, tak já jsem tam nikdy neměl takový ten pocit a dublejt, jo? Jasně. Nikdy jsem se jako nedostal za tu hranu, ale je pravda, že jako u tebe v ringu je to prakticky každý sparing, jo? A to ty, ať se snažím dělat fízu, jak se snažím, tak naprosto vždycky, takže je to dynamičtější, je to rychlejší. No jo, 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 přesně tak, přesně tak, přesně jakmile tak. Tam prostě dva ty, jako jak, jsou tam dva a jakmile jeden z nich začne prostě jenom stát, jo, tak ten druhý tam nestojí a nečeká, že jo. Jako, přesně tak, přesně tak, přesně tak. Tak, tak, takže ona ta kondiční složka, ty nároky jsou tam velký, proto je tam, a tím se dostáváme zpátky do kolečka na začátek, že jo, proto je skvělý, že ty máš vybavený gym, máš tam i pás běhací a takovýhle. Jasně, věci. Jasně. Koberečky, jo, je prostě úplně vyprostná, ale že to všichni zbožňují. Přesně tak. Takže tak, přesně tak. Jo, okay, okay. Hele, já jsem třeba karate nějakou chvíli dělal. Aha. Já jsem na to vlastně udělal i to video, že jo, jako co si vzít z karate, co si vzít z boxu. Aha, aha. Ani ne, já myslím, že se dokonce i sdílel na stránkách. Jo, jo. Já jsem tady trlikoval před kamerou v kimonu, bo to velmi boxerský, ale vybíral si ty jako best of. A třeba z toho karate, mně se tam líbí ta velká přenositelnost jako do toho reálního světa, protože nejsou tam ty rukavice, nejsou tam ty bandáže. Jasně, jasně, jo, jo. Ty borci tam mlátí do prken, jako makivar, že jo, přenáží ty různý itongi a spol. Když to u toho boxu, hele, já mám třeba i pocit, že ránu, kterou bych bez rukavice dal v pohodě, takže v rukavici si tu, že tu ruku jako nedokážu dát do toho správného úlu, nedokážu ji skroutit. A já mám osmičky nebo šestky dokonce jako rukavice, že jo? Aha, aha. Jo, myslím, že jako ten box, teďka se hodně mluví o tom bernacle boxing, že jo? A jasně, ty jasně. Čapulky a jo, Octagon udělal vlastně underground, že jo? Jak tam byl ten jasně. Skoro čistě striking a podobně. Jo, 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 jo. Ono všechno to směřuje k tomu, že ty rukavice jsou menší a menší. Myslím, že to jako přijde i do boxu, do čistého. Hele, já si myslím, že asi ne, že vlastně jakoby, ne jakoby, ale že ten box prostě se vyvíjel nějakou dobu a vyvinul se prostě do této podoby a ta podoba je jako nejlepší a nejšetrnější vůči těm zápasníkům, vůči těm boxerům a jako ubírat na rukavicích nebo na možná i na helmách prostě není to správná cesta. Asi. Zřejmě. OK, OK. A na helmách, takže se bavíme vlastně o tom olympijském boxu, o tom sportu, jo. Ne o tom biznisu, o tom profi teda. Přesně tak, přesně tak, přesně tak. Když bys měl popsat nějaký rozdíl mezi těmhle hlavníma dvěma věcma, pro někoho, kdo třeba box vůbec nezná, nebo tak? Hele, v profi ringu mají 8-uncový rukavice, co jsou fakt takový jako malý rukavice, ale větší než v MMAčku třeba a v tom olympijském boxu tam mají ty rukavice větší trošku a junioři a ženský můžou nosit jako helmy, ochranu hlavy prostě, takže ten profesionální box je takový jako drsnější, frčí. A mají... To bude větší show, no jasně. No. Přesně tak, přesně tak. Jo, teďka taky vlastně... To zase se trošku vracím, jak jsem říkal, že v tom zahraničí tak jako líp uspěje, když máš třeba dva kluky, který úplně stejně makají a jeden z nich je prostě takový introvert, jenom si odmaká, jde domů prostě a tak a ten druhý je prostě showman, tak samozřejmě nějaký ten promotor nebo někdo, nějaký ten manažer si vybere toho showmana prostě, i když jako maká stejně jako ten druhý, protože prostě mu to přinese peníze, no. A to je...
To je ten business, to je ta show, prostě, no, kterou ty kluci musí dělat, prostě, no. No, oni ty lidi většinou chodí podívat se na konkrétní jména, ne na konkrétní zápasy, jo. No jo, přesně jako, tak. Musí být takový to dobro a zlo, ten silný příběh, že jo. Jasně, jo, jo, jo. Z chudoby až do vylitnosti a takové ty věci. Jo, jo. Že už zatím lidi nevidí čistě ten sport, tu dřinu, ale chtějí jako nějaký emoce. No jo, přesně. Přesně tak. Myslíš, že někdo dělá u nás takovouhle show, jako v tom boxu? V MMAčku asi jo, to je tam pár jako i kluků v tom oktagonu, ale jakože by na tom boxu jsme vyloženě měli nějakého extroverta, který by dělal tohle. Hele, ne, asi ne, nebo já o tom nevím. Říká se, že box je sport gentlemanů, takže ty boxy jsou takový, že prostě jdou před zápasem, podají si ruce, obejmou se, prostě jsou přátelský a úplně to stejný udělají i po zápase, prostě, že jo. Pogratulují si, prostě dobrý zápas, no, je tam obrovský respekt mezi těmi boxerama, což třeba jako na jednu stranu je možná trošku na škodu, že lidi chtějí právě tu show, jako nějaký hádky prostě před zápasem a tak. Tu krev, tu nenávist. Přesně tak, ale prostě v tom boxu tak není. A to je taky fajn, víš co, že jako ten trash talk sice jako hodně třeba posunul ten zájem, že jo, jako Conor, že jo, který jasně, to posunul jasně. Na nový level. Ale když třeba vezmu Aliho, tak ten s tím trash talkem vlastně jako obecně začal. Jo, to je pravda. Mike měl bolcovou dietu, že jo, a svoje jo. Jako takový ty úlety a tyhle věci. Jasný. Jo, jakože to taky nebyly úplně hodní kluci, tohle zrovna. To je pravda. Tyson před zápasem říkal jako, že jako utočil někdy jako i na rodinný příslušník, na rodinu prostě toho soupeře, což jako nebylo hezký, ale taky prostě on to sám říkal, že mu bylo 20 prostě a přemýšlel jako jinak, než přemýšlí teď, no. To je asi taky pravda. A je taky hodně pravda, že Conor vlastně Ali ho kopíroval, že oni si dělali i stejné fotky s těma penězma, hromadama peněz a podobný. Jo. Takovýhle to, že on Conor jako nebyl blbej, on hodně studoval, než s tím začal. Teďka dneska jsem viděl nějaký žebříček, že za poslední rok je Conor McGregor, že nejlépe vydělávající sportovec na planetě. Že přeběhnul prostě Messiho a Ronalda a tady ty prostě a že je fakt jako... A to jsem ho ale nikdo neviděl, tyjo, v poslední době rozhodnul. No protože on pro nejvíc peněz dostal z toho, že prodal tu svoji whisky, tu značku té whisky, že on měl nějakou značku a to prodal a z toho má prostě strašný balíky peněz prostě. No. Protože mu to jeden páprda nechtěl pít, že jo. O, to je pravda. To je jasný. Ok. Dobře. Vrátíme se z té politiky spíš, hele, jako z globální zase do té lokální. Já jsem slyšel už z vícero zdrojů a bohužel to jako úplně nevidím, ale že máme na těch amatérech jako Češi nastavený úplně debilní nějak systém těch zápasů, že když ti tam přijde třeba extrémně zkušený borec z MMAčka, tak vyloženě musí nastupovat s lidma, kteří třeba vůbec nic neumí nebo něco podobného, zmlátit 5 chudáků, než se dostanou na jako zajímavý lidi. A zároveň, že se dělali i takový gala show, kde prostě bylo jasný, že prostě nastupují zkušený borci. A jako promotéři jim sehnali nějaký kluky téměř z vesnice, že 5 z 5 zápasů skončilo káčkem v prvním kole prostě a takovýhle věci. Já teda nechci po tobě, aby si vytahoval nějakou špínu, ale hele, jak ty vidíš teda tyhle ty věci? Jako vím, že se to posouvá, že se psala i nějaká petice nebo cože. Tak to je asi dobrý, ale je to tak, jak to říkáš, v tom boxu a asi jako v každém bojovém sportu prostě jako máš prostě svýho borce, který je vlastně jako jednou třeba bude hvězda nebo bude dobrý, tak mu prostě jako koupíš nějakého soupeře, který prostě mu jako schopnost má nesahá ani pokodníky, aby prostě ten tvůj borec vyhrál
a měl v knížce napsáno prostě 1-0, že jeden zápas vyhrál, tak mu takhle stavíš v borce. Tam se to jako láme někdy kolem 15. 20. zápasu, že prostě jako takovýhle borce pak už se někde sejdou a musí boxovat spolu prostě a tam se ukáže, kdo je lepší, no. Ale ten začátek je takovej prostě, že aby si prostě toho svýho borce, nebo aby se z něj měl později peníze, tak mu dáš prostě jako slabší soupeře, aby se pak o něm říkalo prostě, jo, tohle je borec. Hele, ten, myslím, Soukup, ten z té televize, tak ten má jako profesionální boxerský rekord asi 30 vítězství a 0 proher, že jo, ale protože vždycky si zaplatil prostě nějakého, já nevím, česíče podlah prostě, nebo nějakého prostě chudáka prostě, na kterým se udělal takhle tyhle ty čísla, no. Jo, že jo, jako po hobících postupně nahoru a přesně tak. Se víc tvářil jako profík. Přesně. Já jsem ani nevěděl, že můžeš takhle upravovat ty čísla, ty vole. No, jako upravovat čísla nemůžeš, ale jako vybereš si úplně slabýho soupeře, na kterým víš prostě, že ho porazíš prostě, no. Aby si ty čísla měl prostě dobrý, že jo, protože samozřejmě nikdo nechce prostě nějakýho, nebo asi jo, nějakýho bossa, který má hodně proher prostě a tak, no. No, je pravda, že ale to už je taková ta vyšší dívčí, že když ti borec třeba je namotivovaný, udělá si čistých 5 zápasů a pak najednou má 3 prohry za sebou, že mu asi chceš pomoct tomu sebevědomí nevodat. No jasně, jo. Ale jako začínat s tím i hned od začátku, jako vypočítávat si to a tak, že to je takový... No to je vlastně jako až po té kariéře v tom olympijském boxu, když přicházíš do toho profesionálního boxu, tak říká se a platí to, je to takový pravidlo, že čím lepší výsledky jsi měl v tom olympijském boxu, tím lepší výsledky a tím vlastně slabší soupeře ze začátku budeš dostávat v tom profesionálním boxu. Jo, takže fakt je dobrý udělat si nějakou dobrou kariéru, dobrý výsledek v tom olympijském boxu a pak přejít do toho profi boxu. Ono je bylo jednou přijdeš, tak už se můžeš vrátit, ne? Nebo tak nějak je to tam jako psaný, že jednou přijmeš jako jednu kačku. Jasně, jasně. No teďka v tom boxu je celkem nový pravidlo. Já si myslím, nevím to úplně přesně, že snad jako do 15 profesionálních zápasů můžeš pokračovat pořád v té kariéře olympijského boxu. Takže můžeš prostě jako boxovat olympijský box a zároveň si dělat kariéru prostě jako profesionální boxer, no. Takže to je dobrý, jako no, to je skvělý, protože jako předtím jako vybrat si prostě nějaký jako profi box nebo ten olympijský box není tak jednoduchý, no. Otevře to dveře víc klukům určitě, nebo víc. No, dveří. Jo, přesně tak. Aby si to mohli kluci zkoušet. A no, kolik takových zápasů máš, než se dostaneš na olympiádu? Hele, uh, 150 zřejmě, ale určitě jsou třeba nějaký jako extrémně šikovný boxeři, kteří třeba se na tu olympiádu stanou dřív prostě, no, nemusí absolvovat tolik zápasů, no. Tak to, aby si začínal jako ne úplně ve 30, ale trošku dřív, co? No, přesně. Když je pravda, že boxeři teda jedou i trošku jako jinou frekvenci těch zápasů, jo, než třeba standardní MMAčko nebo tak, protože tady máš tuším jako jednou za půl roku u toho MMAčka, když se daří za 3 měsíce, když jsi šílenej, ale u toho boxu tam myslím, že když jdeš i nějakou pyramidku, stihneš 2-3 za večer. No jasný. Hele, teďka jsem viděl taky nějakou statistiku nebo nějaký obrázek prostě, že třeba ten McGregor měl v tom UFCčku za celou dobu, udělal prostě 14 zápasů, a což je asi 8 let, nebo já nevím, jak dlouho byl v tom UFCčku, a třeba Mike Tyson udělal během jednoho roku těch zápasů 15, že jo? Takže on vlastně během jednoho roku udělal jako víc než teď McGregor prostě za celou kariéru v UFCčku prostě, no.
to je to. Jo, jako Mike je šílenost, ze který si člověk může čerpat doteď, jo. To prostě... No to jo, přesně, že on prostě byl na vrcholu v těch 80. letech a teďka je prostě rok 21, 2021 a furt prostě ten Mike Tyson je prostě ikona a ten jeho styl je prostě, že od té doby prostě nebyl žádný boxer, který by ho dokázal napodobit nějak prostě, no. Jo, což jako... Neuvěřitelný. Legendární píkebů. Přesně tak, přesně tak. Tak postoj na Tysona prostě do široka. Přesně, a přesně. Vždycky jako hák, zvedák, nic neřešit. Přesně, vždycky přesně. To projde. Jako jo, no, on byl typický sludger, že jo, takovej ten dozor, dopředu. Jo, jo. S ním myslím, že mám společného, jediný rozdíl je v tom, že akorát jako nesypu, nešňupu a dostatečně nespím, no, ale myslím, že bych si s ním rozuměl. A já třeba nechápu ty counterpunchery, víš co, jakože čekáš zavolenej, vyčkáváš, přemýšlíš, odhaluješ slabiny, ty vole, ani hovno, jo, přede mnou ten borec stojí, já jako koukám, kurva, má kryt, tak na hlavu asi ne, vole, a to je jediný, co vymyslím, jo, prostě. Jasný, jo, jasný. Takže jako asi tak, ale je pravda, že jako to jsou trošku jiný potom zkušenosti, znalosti. Jo. To mě, hele, jako napadá, jak ty ses vlastně k tomu všemu dostala, protože ono asi to není o tom, že si řekneš, založím si gym, tak si skoupil příručku, jak si založit boxernu v Čechách, tyva, a teďka prostě, jak přilášit svýho kuka na zápas, jak si ho tam procpat, jak si ho vytrénovat a kterýmu jménu zavolat. To není úplně jako... Ne. Jak jsi řekl na začátku, že já jsem fakt začal jako... To jsem taky říkal, že to nebyla ani tělocvična, ale prostě malý pokoj, dva pytle, že jo. Přišel za mnou kámoš, ten přivedl kámoše, říkal, hele, nás to baví, zkus si udělat svůj tělocvičnu. Já jsem říkal, to je blbost, to prostě nepůjde. A šlo to, no. Pak za mnou ty kluci přišli, že si bys to chtěl zkusit jako i v zápase, tak jsem říkal, dobrý, tak zkusíme to, tak jsem přihlásil a všechno se to jako rozjelo prostě nějak, no. Naštěstí, no. Z nuly na 100. Přesně. A dál, ještě to půjde dál. A dál. Do nekonečna. Do nekonečna a dál. Přesně tak. OK. A dobře. Hele, já jsem v minulém pokecu měl vlastně, ten se ještě neviděl, viď? Na ten si se ještě nestihl kouknout. Hele, kousek jsem viděl asi, no. Nevím, jestli to bylo minulý nebo předminulý. Ne, ale... já tam měl Radka, já jsem na ní narazil na tom trenérem MMA 3. třídy, on byl jeden z přednášejících. Aha. To mi připomíná, že mi ještě neposlali certifikát, ale jako už to mám, ale ještě mi neposlali papír. Ale těším se na něj. A já jsem ho tam měl jako jednoho z přednášejících a mě jako hodně zaujal tím, co říkal, tou jeho přednáškou a tak. A my jsme to potom rozebírali i v tom podcastu, nebo o kecu, nebo jak bych to podle toho vlastně, nějaký platformě, ten člověk kouká. A on tam strašně, ale strašně moc u jak boxu, tak tady boxu a podobně, hejtil lapy. Jo, že všichni to dělají tak, že stojí trenér, stojí boxer a teďka levá, pravá, bum, bum, dobrý. Jasně, levá, pravá, jasně. Bum, bum. Jakože nulový pohyb po ringu, že pořád stejný kombinace, že člověk se jako zabalí do té své bubliny. Minimum vlastně přenositelnosti do toho reálního boje, protože prostě učíš Kliyoshe a jako učíš toho boxera prostě jenom stát, jenom dávat, minimum úhybů, žádný inkasování, žádná strategie. Jo, že jako říkal, že mu ty lapy nedávají v tom tréninku jako téměř žádný smysl. Jasně. Na tom semináři jsme měli tady boxery, kteří si mu okamžitě stavili na zadním břeci, to na to mají postavený, že? Ale to bylo jako asi jako fakt i trenér od trenéra, kdo s tím jak umí. Ale jasně. Potom jsi mi posílal, jak jsme si vlastně o tom i pokecali, tak on mi posílal i videa. Kdy byl vlastně, zase nebudu jmenovat, abych nedělal nějaký vole tlaky, ale poslal mi kluka, který je považovaný za nejlepšího českého lapaře, který ho tady máme. Aha. Z okolností je taky z tajboxu. Jasně. A poslal mi vlastně video
A myslím, že to bylo taky Miami, jako Amerika. Aha. Trenéra právě od Samsung. A jasný. Samozřejmě ten náš, takový ten velký, velký nadspadej pás, ne, obrovský macatý lapy prostě. Jasný. Levá, pravá, jo, udělal dva kroky doleva. Pravá, jasný. Levá, udělal dva kroky zleva, jo. Jasný, a jasný. Ten americký trenér, to bylo vyloženě jako, že strašně dlouhá sekvence, obrovský dlouhá kombinace, aha, ale nebylo to takový, že by si řekli dopředu, co dělat. Ale aha, prostě jenom jak natočil, jasně, boxer jasně, hned reagoval, jasně, jo, hned uhýbal, teďka jasně, mošel za ním, mošel od ní a podobně. Aha. Co si myslíš? Jo, já budu tyhle názory takhle sbírat skrz celou scénu. Jasný, jasný. Hele, to hrozně, hrozně moc záleží, koho máš na druhé straně, že? Koho máš před sebou prostě. Ke mně, když přijde nováček, já mu ukážu techniku a pak ho vezmu lapy a dělám to přesně, jak říkáš. Stojím před ním a říkám levá, pravá, prostě pohodička, protože on nic jiného neumí a nezvládne, že jo. Ale pak, když přijde po druhý na trénink, ten samý člověk, tak už dělám jako levá, pravá krok, levá, pravá úhel, už se s ním trošku pohybuju, pak když přijde po čtvrtý na trénink, tak už ten pohyb rychlejší, pak když přijde po pátý na trénink, tak mu říkám, hele, nebudu ti říkat, co jdem za kombinace, reaguj podle toho, jak já nastavím lapy, pak když přijde po šestý, tak už děláme nějaký duckingy se stepy, hodně měníme úhly, hodně se zaměřujeme, pak když přijde na sedmý, tak já si řeknu, hele, tohle je tvoje slabina, to pojedem prostě a takhle jako s nima pracuju, že jo, pak když mám nějakého kluka třeba, který má už jako hodně zápasů za sebou, tak se snažím prostě, aby ty lapy byly. To je skoro jako sparring prostě. Já jako prostě ho potravuju úderama, dávám mu ty lapy, aby se hýbal, prostě pohyboval. Takže jako se snažím dělat ty lapy jako v pohybu, ale dělám lapy jako i statický, že ono taky záleží prostě, že já mám prostě jako dny, kdy od 7 od rána do 9 do večera držím ty lapy, takže jak potom třeba někdy jako kolem té 6-7 hodiny jako udělat lapy jako v pohybu prostě a tak, musím jako uznat, že to není prostě jednoduchý a bohužel to dělám taky jako někdy statisticky a někdy to jako na těch lidech i vidím prostě, že to jako ty statické lapy nejsou to pravý ořechový, prostě snažím se prostě, jo, mám i jako lapovací polštář, ty válečky různý, děláme uhyby, prostě snažím se, aby to bylo pestrý, i ty lapy, aby byly pestrý prostě. A mám to tak, jako, že ty lapy, že jsou jako jedny z vrcholů toho tréninku. Že samozřejmě nejlepší je sparring a zápasy, ale jako ty lapy jsou, podle mě, jsou hrozně důležitý prostě, no. Pro ty nováčky. I předtím, jako než se naučí bouchat do pytla správně, tak je učím prostě bouchat na ty lapy prostě, no. Aby se to naučili. Až teprve po těch lapách je pak třeba posílal na pytel, vysvětlím, jak bucha do pytle, ale ty lapy jsou důležitý hrozně. OK. Já teda vím, že ty preferuješ spíš ty menší lapy. Jo, ne úplně terčíky, ale nějaký takový. No jasně, jasně. No, takže s tím je to jako rychlý, to máš pravdu. A dá se s nima víc vyhrát. Ale viděl jsem, že třeba když tam máš kluky, co za tebe vyloženě jako závodí za gymžo a takovýhle věci, tak bereš do ruky boba, bereš do ruky takový ten velký polštář, občas jsem viděl, že držíš i medíka vyloženě. No jasně, jasně, jo. No, to je všechno jakoby stejný prostě, že jo, je to box a jako jestli ty kluci už jsou zkušený a jestli jako boxují do polštáře nebo do medicymbolu nebo do lab prostě, hlavně ty kluci prostě musí mít z toho tréninku radost, zábavu, dobrý pocit a to je prostě to nejdůležitější, no. Jo, taky, to dává smysl, no. Jo, taky když budu pořád lapovat, tak to nebude bavit ani mě, ani je prostě a bude to naprat, no. No ono, teďka jsi ve fázi, kdy jsi tam na všechno sám, viď? Takže je jasný, to jo, že... Je to pravda, no. Je to pravda, bohužel. Jsem uklízečka, recepční, účetní, psycholog, trenér, prostě všechno. A jo, tak to je další fáze akorát potom. A teďka to hodně rozděl André, to je zase jako s partíkem MMAčku, ale tyva, ten má tým úplně na všechno. On má už... Jasný. To jsem zase slyšel s ním podcast, že on vlastně
taky začínal nějaký místnosti. Já tam hodně vidím jako to, že on je jako o krok před tebou, možná o dva, ale jasně, úplně jako stejná cestička. Že jako začínal taky solo, potom jako si k němu přišli kamarádi, pojďme trénovat. Potom to zkusil jako nějak jako cpát dopředu, pak se stěhoval, protože mu to bylo malý. A teďka vlastně v té fázi, kdy on si sehnal kondičáka, on si sehnal analytika, že jako analyzují i soupeře ze zpomalených videí a takovýhle věci. Jasný. Tomu přizpůsobují jako tu přípravu a jasný, má tam kluky vyloženě na disbalance, jako na to zdraví těch svých borců. Aha, aha. Jo, a takovýhle věci a jako on jako říkal, že už by se jako pomalu stěhoval ještě rád a to má prostě gym, jak ty máš dva prostě dohromady. Jasný. A už mu to jasný, taky pomalu nestačí a že jako aha, jeho tým u těch jeho profíků a on jich má 10 a víc, aha, a tak na každého, o každého kluka se stará třeba 5-6 lidí. Jo? To je úžasný. To už je obrovská továrna na šampiony prostě, ale to je úžasný. Masakr, že je to jako v našich podmínkách. No, to je, No jasně, jo. A mimochodem, já když o tom přemýšlím, já vlastně ani neznám žádnou jinou čistou boxernu jako takovou, protože vlastně všichni sice s něčím začínali, ale potom k tomu postupně přidávali. Je ještě nějaká čistá boxerna po Praze? Jako fakt echt čistě box? No jasně, hele, těch je fakt hodně. Jako když prostě si v tom prostředí dáš těch a znáš se s těma trenérama, tak těch tělocvičen jako je fakt hodně tady v Praze. Čistě na box prostě, no. Což je taky skvělý, že? Protože vlastně se navzájem jako nějak jako radíme, říkáme si, co kde, že vidíme se samozřejmě na závodech, že jo, na zápasech a to, ale aha, jako je hodně, no. Já ti nebudu říkat, jako jaký, aby jsem nezačal chodit, že jo. Já mám tak čas, ale ještě jít někam jinam, ne? A já to budu mít teďka akorát tak, že u tebe se vlastně připravíme na nějakou tu moji prvotinu. Já jsem sám zvědavý, co mi to vezme. Ale jako, víš co, takový ten počkrt. Jo. Uvidíme, jak moc mi to zachutná. A potom mám ještě v plánu akorát to samý jako v MMAčku, že jo? To už jasný, jsem jasný. Mluvený vlastně s Danem, takže já budu akorát vítat přes ulici vždycky. Jo. Tam to potom uvidíme, jak bude pokračovat tam. Ale jako vůbec nevím, že by byly jiný boxerský gymy. Vím, že třeba jako někde jinde se dělá třeba box, thai box, jitsu. Jasně, jo. MMAčko, box a takový. Ale fakt jako čistě klasickou boxernu, vole, v životě jsem, a to jsem v té Praze přes 10 let momentálně, už to je strašný za prvý. A za druhý v těch bojovkách se pohybuju od 16. Jo, že jako, no vidíš, zajímavý. OK. A dobře. Takže no vlastně ten kult boxu, tím se pomalučku, polohučku dostáváme na to poslední téma, co tu mám na tebe připravený. A to byl takový krásný oslý můstek, vidíš. A my ten box máme vlastně na scéně jako strašně dlouho, ale organizovaně cca nějakých 300-400 let. Jo, protože teďka, abych nebyl za blbá, když je to nahrávaný, ale myslím, že nějaký ty pravidla boxu se sepsaly ještě když chlapi nosili takový ty dementní parůky prostě, jako ve výšší společnosti a podobně, jasně, to nějaký jo. 17. století. Jo. A od toho se to vlastně všechno potom odvíjelo, z toho naprosto všichni jako ostatní čerpali a spol. Aha. A nicméně tenhle ten jako kult byl hodně v těch jako anglosaských zemích prakticky. Jasně, to exportovalo do té Ameriky. Jasně, a jasně. Když vezmeme třeba 50. léta, 40. 50. po válce, co se začal ten sport aspoň trošku řešit, tak já mám teda pocit, že tady se jako na naše území nahrnulo judo, karate, jako takový ty evergreeny, které tady jako byly. Zatímco box jako takový byl fakt jako Anglie, Amerika, že tam jako ta kultura je provázaná mnohem víc. A vlastně do teďka prakticky, hele, v každý horní dolní máš prostě nějakýho starého judistu, nějakýho starého karaťáka, nebo prostě, i když je to dávno jako pupičkář, ale prostě zjistíš prostě na pivu s ním, že jasně, je to zabiják, se má prostě černý pásek z 86. a zavraždil polovinu planety prostě a tak. Jasně. A máme my tady vůbec nějakou jako fakt starou
boxerskou generaci, starou boxerskou školu, protože jako nejsem v tom jako fakt zažraný extrémně dlouho. Jasný, a jako do toho boxu jako takový, já jsem sám začínal na tom karate a judu, doslova vlastně. Aha. Ale jako když si to vezmu, tak ten box jako čistý box tady u nás nemá tak velkou tradici jako na západ, že jo? No hele, já si myslím, že jo, že vždycky tady byli hodně dobrý boxeři i vlastně jako ze starší generací, že jo. Na olympiády jezdili, na olympiádách byli a myslím si právě jako, že ten box se má jako dlouhou tradici jako bojový sport. Možná ze všech bojových sportů nejdelší, ale to nevím jako úplně přesně, no. Já právě taky netuším, no. No. Já vím, že on se, počkej, já si podívám. Ale já si myslím, že box je jako taková stálice, prostě, no. Stálice určitě. Já vím, že, hele, znáš film Pěstí ve tmě, taková klasika z 86. Ty vado, tak to je snad jasný, ne? No, to jako to musel vidět každý u nás, a kdo boxuje. A já vím, že to je právě o jako našem klukovi ze Žižkova, myslím, že byl, nebo odkaď. Aha. A ve 36. jak boxoval právě s náckama, že jo? A jasně, jasně. Podobně. A to jako vím, že tahle stará generace tu jako byla, ale nenašel jsem, a já jsem se snažil studovat ten český box jako hodně dohloubky, ale nenašel jsem tím žádný pořádný jméno, nenašel jsem žádnou publikaci nebo cokoliv jiného, pak jako z první republiky, nebo rozumíš, jo, z meziválečního období a tak. Jasně, jasně. Jo, jako kdyby tady prostě nic nebylo, pak proběhla druhá světová, pak se tady najednou všechno objevilo, jo, že fakt jsem jako... No, jasný, jasný. Ale myslím, že to tady jako fakt od té doby, co se to prostě objevilo v Anglii do 30 let u nás, jako vždycky se zpožděním, a od té doby to tady je, jo, nebo... No jo, jo, jo. Tak zkusíme něco najít, no. Já si myslím, jako, že to tady bylo a je to tady dlouho ten box, prostě, no. No, já jsem v tomhle trošku jako nerdík, že jo, to je u mě asi hodně známý, hodně vidět. Tak super, super. Snažil tak to zjistit, ty vole, i když se vynalezl boxovací pytel, jo. Tak to najdeš, to je paráda, to je jo, dobře. Jako, hele, lapy byly vynalezený, popravdě řečeno, až nějakých 500 let po pytli, jak jsem pochopil. No. Takže máš to trošku otočený, že začínáš na lapáku. ale jako, dává to smysl, ale jako... Je fakt divný, že já jsem fakt jako nenašel nic z toho. A já třeba vím, zase jak jsem jako šprtal ty zdroje, takže stará škola jako toho boxu v Americe, to jsou takový ty babský rady, jakože když tě bolí zápěstí, klouby, streč prostě ruce do kýble zmočí, protože jasně, ten amoniak, jasně. Jako jak ti vydleptá ten nadbytečný vápník z kloubů a podobně, jo, jako jo. Asi bych do toho úplně nešel, protože jako nahromadící kýbl z vlastní zásoby trvalo dlouho. Ale jako ale jako, že máš jako fakt ty extrémní babský rady, jo, který, ono to myslí i v nějakým rokym, nebo že mu jo, si z toho srandu ten jeho stavit. Vím. Vím. No, ale třeba u nás fakt vůbec nic. A jako dal by si dohromady nějaký starý páky, ale teďka třeba extrémně šedivý, nebo tak, který by si pamatoval ještě tuto dobu. Jo, určitě, hele, určitě. Já s ním a potom určitě musím pokecat, tě, protože jako, víš co, ty, hele, moderní box si myslím, že zná naprosto každý. Jo, jako takový ty fakt molitanový rukavice z polyuretanu, umělý kůže, že jo. Jasně, jo, zuby, jo. Prostě a takovýhle věci. Ale takový ten fakt jako, já jsem měl tu čest šáhnout si na rukavice vyloženě, které byly jako fakt druhováleční. Ty vole, to bylo s paní senem, to nebyly ani konstrukčně nic. Vím. Takže oni měli nacpaný kožený měch, ve kterém se ti pařily ruce od první vteřiny prostě. Přivázali na hulváta, aby ti to nesjelo, že jo, tak to tam přivazovali, úplně zaškrcovali zápěstí a bylo to seno a tím se mlátili do obličeje, jo. Jasně. Takže jako, že by mě hodně zajímaly tyhle
jako máš nějakou tréninkovou metodu z těchto těch variant, nebo už jedeš čistě jenom ty moderní poznatky a podobně? Hele, ty vado, ani žádnou takovou tréninkovou metodu neznám, ty jo. Rád, určitě, jako rád bych ji použil, no, ale... Přitáhl jsi z Ameriku a v tuhle přesně, chvíli, tak, přesně, když to funguje, není důvod to měnit, určitě. Přesně tak, přesně tak. To je jenom takový to moje nerdský okýnko. OK, OK. Hele, myslím, že jsme toho nakecali docela dost, aby to vůbec lidi měli motivaci slínout dokonce. Každopádně, než to úplně zapíchnem, dvě věci. První věc, kde tě lidi najdou, protože já bych samozřejmě rád k tobě nacpal co nejvíc lidí, udělat ti co největší promo. No jasný. Hele, prosím tě, děkuju za prvé. A jsem na adrese Dolnomnichlubská, 209/17, což je v Hostivaři, takže lidi mi najdou v Hostivaři. Určitě, když se zadají do vyhledávače na seznamu box Hostivař, tak mě tam vyběhne moje skvělá dělozečná. Celebrity Boxing Place. Přesně tak. Aby lidi věděli, kdo tam chodí boxovat, přesně. Přesně tak. A pro MMAčkaři dodám, že je to naproti Pentě a pro ty, co nemají auto, dodám, že je to nějakých 50 metrů od Vlakáče. A z Vršovic jsem se k tobě dostal, hele, za nějakých 12 minut, když jel vlak, a z Proseka se k tobě dostanu za 23 minut. Tak to je super. To je tam mám přímý bus, takže ono k tobě jezdí fakt úplně všechno, jako na tu sklářskou nebo na ten, na tu ostatní. Jo, jo. Jo, mám tam jasný ateliéry naproti Nova, když si lidi chtějí prohlídnout, jak vypadá ulice ze zadu. Je to celý jeden velký fake postavený z dřevotřísky. Přesně tak. A druhá věc, hele, představ si, že máš před sebou mladýho kluka, řekl si, že jo, teď si mě přesvědčil, půjdu boxovat, už vím, kde tě najdu, takovou tu radu do života, do kariéry. Nikdy jsem nevzávej. Já, to mám napisávání ze zadu. to je snad v každý knížce, no, ale jako to je problém. Jdi si za svým, co chceš prostě. Mlátit hlavou vozej, dokovat nepraskne, ale prorazíš. Přesně tak, přesně tak. Ať už jedno nebo druhý. Přesně tak, přesně tak. OK, OK. Good. Tak já myslím, že to máme. Čus všem. Děkuju.